Máš dobrou paměť? Učíš se snadno? Umíš se soustředit a dokážeš sledovat mnoho podnětů současně? Máš fantazii? Jsi schopný pohotově rozhodovat a řídit druhé? Člověk má předpoklady, o nichž často ani neví. A ve zkouškách, které nám život přináší, v sobě objevujeme schopnosti a síly, o nichž jsme neměli ani tušení. Žijeme v době zázraků pro dospělé a samozřejmostí pro děti. Zdá se, jako by to bylo včera, když jsme viděli první programy televize. Dnes je obvyklé sledovat přenosy z vesmíru. Vstoupili jsme do éry automatizace a kybernetiky. A děti to chápou jako samozřejmost. Řekne se kybernetika a představíme si klimatizované sály, kde šumí počítače, odvíjejí se pásy paměti, rychlotiskárna chrlí výsledky složitých výpočtů. Velkou část automatického řízení, ovládání a měření však mohou vykonávat mnohem menší a jednodušší systémy. Řídící logické automaty. A není náhodou, že jedním z pracovišť, kde podle původních československých patentů takové automaty vznikají, jsou právě Vítkovické železárny Klementa Gottwalda v Ostravě. Hovoří jeden z autorů, soudruh doktor Alois Brandejský. Ptáte se, co je to autolog. Autolog je stavebnice bezkontaktních prvků. Může být seskupována také do takovýchto funkčních bloků, kde je řada funkčních elementů sestavena do nějaké vyšší podskupiny, která reprezentuje určitou logickou funkci. Z takovýchto funkčních bloků lze sestrojovat různé automatiky, zvláště s výhodou automatiky průmyslové. To jsou automatiky, které přímo v průmyslu řídí jednotlivé procesy. No až dosud řídil procesy a řídí člověk. Člověk řídí na základě toho, co se v životě naučil, na základě své mnohaleté praxe. Chci-li nahradit řízení člověka automatem, musím nejdříve sestrojit matematický obraz toho řídícího procesu a ten musím do té automatiky vmontovat. No jaký je rozdíl mezi řízením procesu člověkem a automatikou? Člověk se po jisté době unaví, nemůže pracovat nepřetržitě, a nemůže pracovat v obtížných provozních podmínkách. Například, kde je příliš mnoho plynových nebo prašných exhalací. Naproti tomu bezkontaktní automatika, ta může pracovat ve všech polohách, za vibrací, pod vlivem exhalací, prachu nebo plynu. A může pracovat nepřetržitě.
Řídící automaty se dříve dělávaly s kontaktními systémy, s relé a stykači. Ty měly nevýhodu oxidace, jiskřily, napalovaly se, selhávaly anebo spínaly samovolně. Vydávaly rušivé vlivy. Tranzistorové automaty spínají na pevné hmotě, bez pohyblivých součástí a jiskření. Malá dílna jako dlaň. Na první pohled se neliší od jiných. A přece je zvláštní, svým způsobem jedinečná. Slovo má vedoucí dílen soudruh Jaroslav Gora. Ve Vítkovických železárnách je vytvořen provoz zvaný zvláštní dílny. V tomto provoze pracují lidé ze sníženou pracovní schopností, kteří přicházejí z jiných provozů Vítkovických železáren po pracovních úrazech nebo s nemocemi z povolání. Jsou k nám vysíláni závodními lékaři a posudkovými komisemi, které ve spolupráci s vedením provozu je určují na různá pracoviště. Tito lidé mají možnost ve zvláštních dílnách se zapracovat v různých oborech a zvyšovat si svou odbornou kvalifikaci. Ve složitějších oborech mohou a jsou vysíláni na průmyslové školy. Tito lidé se v jádru snaží plně plnit pracovní úkoly a vyrovnat se zdravým lidem tak, aby byli pravoplatnými členy lidské společnosti. Mají vytvořeny všechny předpoklady na tomto chráněném pracovišti takovýma lidma se stát. Člověk si hledá své místo mezi lidmi. Hledá nejen práci, ale i sebeuplatnění, tvůrčí příležitost. A také domov, přátele a rodinu. Přání a plány, které máme, se někdy uskuteční úplně jinak. Tohle je Antonín Šumbera, elektrotechnik, jeden z lidí, kteří vyrábějí řídící logické automaty. V Praze jsem byl asi 2 roky doma. Nic jsem nedělal, jsem nepracoval a ten život byl takový neúplný. Chtěl jsem se znovu zařadit, chtěl jsem pracovat. Tak jsem si začal hledat práci. Nejdříve jsem pracoval jako v kanceláři. No a později jsem našel práci v rehabilitačních dílnách Vítkovické železárny Klementa Gottwalda. Tam ta práce v dílně autologu mě baví a odpovídá mé kvalifikaci. Před úrazem jsem měl různé koníčky, hlavně hudbu a sport. Ze sportu jsem dělal gymnastiku a byl jsem také vybrán pro cvičení Spartakiády na světovou výstavu v Montrealu. Když jsem jel do Prahy na secvičnou, tak jsem zmeškal vlak, snažil jsem se naskočit a ujeli mi nohy a vlak mě přejel. Tak vznikl ten můj úraz vlastně. V onom rychlíku do Prahy bylo tenkrát o jednoho cestujícího méně. A gymnasta Antonín Šumbera na světové výstavě necvičil.
Dalším typem řídicích logických automatů, které se ve Vítkovicích vyrábějí, jsou takzvané funkční karty, rovněž původní náš patent. Vyjádřeno jazykem odborníků, fungují na principu negované konjunkce a disjunkce. Na konci zařízení není vypinač nebo stykač, ale tranzistor. Funkční karty mohou dálkově řídit, měřit, signalizovat poruchy a nebezpečí, vyhledat optimální chod agregátu a udržovat jej. Sami kontrolují svoji funkci, mají široké možnosti a jejich užití je teprve v začátcích. A lidé z rehabilitačních dílen po práci ještě usedají do učeben, aby udrželi krok s nároky svého oboru. Rehabilitační ústav Chuchelná, křižovatka lidských osudů. Jakoby se člověk znovu a bolestně narodil. Kolik námahy a houževnatosti pacientů i zdravotníků to stojí postavit se znovu na nohy. Udělat samostatně krok, nebo vzít do ruky pero a napsat pár slov. Sám uchopit lžíci. A to je jen začátek. Potom přicházejí otázky, co bude dál. Na Chuchelnou vzpomínám velmi rád. Měli jsme tam dobrý kolektiv, dobrou partu. Jezdívali jsme ven s kytarama, opekat buřty nebo podobně. Taky jsme, když byla nějaká příležitost, nacvičili jsme nějakých pár písniček, pár anekdot a jsme dělali estrádu. Byl tam poměrně dost slušný kulturní život. Bylo tam kino. No a to vaše sportování? Tak tam jsem sportoval dále, ale zase v jiném odvětví, v lehké atletice. To spočívá hod diskem, oštěpem, jízda na vozíku. No a taky jsem tam poprvé vlez do vody, do rybníčku. Jsem zkoušel, jestli vůbec to jde plavat. Jsem byl překvapen, jde to fajn. No a muzika? No tak na kytaru jsem hrál stále, to mi jako zbylo z toho dřívějšího života. Hráli jsme hlavně tramské písně, tam bylo spousta kluků prakticky z celé republiky a vždycky se tam našel někdo, s kým jsem si rozuměl a kdo znal tramské písně jako, stejně jako já. Jsme se učili od sebe, že já od něho, on ode mne. A to přátelství trvá i nadále. Schválně. Tak teď tu s námi sedí i vaše žena a já bych chtěla vědět, jak jste se seznámili. Kdy to bylo asi? Tak to bylo asi před 5 lety v rehabilitačním ústavu Chuchelná. A tam jsem se měl vlastně naučit chodit. Ovšem, když mi doktor Peterka řekl, že budu klidně chodit, tak jsem tomu nevěřil. Skutečně jsem si nemyslel, že budu někdy chodit. Byla mě přidělena na chůzi, aby mě učila chodit rehabilitační sestra Věra. No a ta se mnou dělala opravdu kus práce. Jaký byl pacient, váš muž? No tak zpočátku určitě nevěřil tomu, že bude chodit a taky se to na něm projevilo. Když si poprvé oblékl tedy protézy na sebe, tak hrozně nadával. Hned je shodil a 3 dny nechtěl ani vidět. S nikým se nebavil a viděla jsem, že má velké potíže, depresivní, že se musí sám ze sebou vyrovnávat. No při další chůzi
jsme spolu zvládli aspoň to oblékání protez. Ono je to takové monstrum, které se musí šněrovat, je velmi těžké a myslím, že strašně nepohodlné a tlačí, kde se vůbec dá, v pase, v bocích. No, ty začátky byly opravdu pro něj těžké. Učila jsem ho čtyřbodovou chůzi, to znamená berle, noha, druhá berle, zase noha. No, chůze byla pomalá, vzhledem k temperamentu manželovu si myslím, že ho to vůbec neuspokojovalo. No, pak jsme zkusili spolu takzvanou chůzi švihem. Současně obě dvě berle dopředu a současně obě dvě nohy. Prováděli jsme taky spolu nácvik pádu, chůzi v terénu. No, to všechno bylo s velkýma přestávkama a bylo to stále ještě v léčebném prostředí, mezi pacienty, a kteří jsou na sebe zvyklí a nikomu takzvaně nic nepřipadne. No, jaký byl jeho největší výkon první? Chodit. Největší výkon byl, když jsme zvládli takovou chůzi 200 metrů, tak jsem se rozhodla, že bychom si mohli zjet do Ostravy na koncert. Požádala jsem pana doktora Peterku, aby manželovi dal propustku, no a ten mě dost zrazoval. Říkal, jestli si uvědomujeme, jaká bude cesta. No, já jsem si myslela, že to zvládne a povedlo se nám to. Ovšem byla to pach. No, jeli jsme autobusem. No a to byl pro mě kouzelný zážitek, ta jízda autobusem. Vidět znovu tu krajinu, lidi, jak nastupují. Mnohem horší zážitek byl, jak jsem poprvé jel vlakem. Dlouho jsem si na to nemohl zvyknout a byl ve mně zakořel nějaký ten strach nebo něco. Tak teda ta chůze nám trvala z náměstí autobusového od divadla k Hroznu, protože jsme přijeli asi o 2 hodiny dřív, tak nám trvala 3/4 hodiny až hodinu s mnohýma přestávkama, nehledě k tomu, že manžel trpěl takovou určitou nervózu, lidé se na něj dívali, jo, nezvládl takový, jak třeba terén, chodník, to jsme ještě nevchuchali, to jsme nezvládali. No a tak jsme se rozhodli, že tu cestu zpátky, protože už byl tak umořený, tak jsme si radši najali taxíka, aspoň teda od toho divadla, od toho kostela k tomu divadlu, a pak jsme teprve jeli autobusem zpět. Ale myslím, že to stalo za to. Takže nejenom velký zážitek, ale taky veliká námaha. No a kde je svatba? No tak manžela propustili v říjnu z rehabilitačního ústavu a já jsem za ním do jeho města Příbora dojížděla. No, vždycky v sobotu a v neděli jsme dělali jako výlety, třeba na Šipku, na Štramberg. Měl taky kamarády ještě z dob, kdy před úrazem, kteří vlastní takovou starou Tatru 6-sedadlovou. Tak pokud jela, tak nás svezli, vzali nás na výlet, vzali jsme dcerku. No a tak jsme se rozhodli, že prostě budeme spolu žít, že se vezmeme. Baví, tak jsem se rozhodl studovat večerně elektrotechnickou průmyslovku ve Vítkovicích. Zajímá mě to studium a je to dokonce i nutné k té práci, kterou dělám. V současné době studuji 4. ročník. Takže už budete maturovat vlastně. Ano, letos z češtiny a z ruštiny a příští rok z odborných předmětů. Cesta do Kanady, která skončila hned na začátku, neznamenala ale konec se sportem. Tak trochu jsem se přeorientoval, teď plavu,
A nevím, jestli mě to budete věřit, ale už přeplavu Žermanickou přehradu tam i zpět na Šířku, samozřejmě. No a loni jsem byl v Magdeburku, v NDR, na trojutkání Československo-NDR-Polsko. Bylo to přátelské utkání v plavání a získal jsem 3. místo za 50 metrů prsa. Měl jsem z té medaile velkou radost. Řídící logické automaty osvědčují své přednosti na mnoha místech. U 6. vysoké pece Vítkovických železáren měří teplotu uvnitř pece, regulují rovnoměrné nasypávání vsásky. Ovládají řezání izolačních desek, řídí řezání trubek ve válcovně. Jsou také součástí vývozních investičních celků, například válcovacího zařízení pro Sovětský svaz. A dávají řadu dalších možností uplatnění. Kromě logických řídicích automatů vychází z vítkovických rehabilitačních dílen mnoho dalších přístrojů, například pro laboratoře psychologie práce. Podle potřeb vlastního podniku i jiných závodů tady operativně mění svůj výrobní program a dokáží zvládnout i náročné úkoly. Kolektiv vítkovických rehabilitačních dílen se nesetkává jen na pracovišti. Mají k sobě možná blíž než jinde. Každý z nich by mohl vyprávět svůj příběh, jako Antonín Šumbera. Lidé, které jsme poznali, chtějí žít a pracovat jako jiní. A proto se stali mimořádnými. Přes to velké neštěstí, které mě v životě potkalo, tak na druhé straně jsem měl pak i štěstí, že mám dobrou ženu, mám rodinu a práci, kterou mám rád.